Takže zdravím vás lidi u... lagy. U pokračování Crysisu 2, kde jsme skončili tady, v tom hotelku. Aspoň tak to vypadá. A tamhle jsem vám minule chtěl ukázat easter egg. Wow, jak to, že nemůžu používat gunu. Co pa to je tady vůbec? No, někdo mi posílá na Skype, teď nevím kdo, ale to už je prostě dávno. Tady ten easter egg, jo? Tak jenom abyste viděli, ono je toho tam asi ještě víc, ale... No tak... prostě... demence. Počkej, a nedá se tam nějak... Ne! Demence. Hej, jdem. Otevři to. What the fuck. Hej, demence! Úplně luxusní písnička prostě. No nic. Jdeme, já nemůžu teda používat jakože zbraň? Jo, protože tady je good. OK. Oh. Nemám zrovna nějaký extra pěkný FPSka teda. Ale mám úplně čistý hadříček. Čistý jak... pežíčko. O co tady půjde? O přestřelku? Wow! Pomoc! Otevři mi to. Tak chuj. Tak počkej, co mám dělat, mi řekni. To je ono. Ježíš, zase nějaké pokusy na mě. Tak mě zase vytuň nějak, nebo svyskenuj. Whatever. Takže zase nějaká cutscenka. Někdo mi psal, že teďka bude pěkná, pěkná scéna, nebo pěkná lokace. What? Zlomená žebra. What? Jsem nějaký špatnej? No to mě posor. Chodící mrtvola. Besuj tu. Lol. Takže bez toho suitu jsou v prdeli asi, protože jsou hodně, jakože... Slyšeli jste tam ty různý... ty... doktorský... analýzy, nebo jak to říct. A jsem na tom hodně zle asi. Alcatraz. Alcatraz? That your name? Alcatraz. Scan. It's overloading the systems. I'm trying to. It's transmission, man. It's sending out a fucking broadcast. Wow. Puste mě z toho ven. Ježíš, to je tady ten chuj. Lol. On mě chce zabít! Hej, proč mám přiblíženo, jo? Vidíte ten pohled, ten je úplně trapnej. Co pateš, kovboji? Help me! No tak. Hej, ta je hodná, to si myslím, že je hodná, ta bude s náma. Mám pocit. Teď mě právě zachránila krčísko. Ne, ne jeho! Taky mě těší, ale sundejte mě. Demence, ten pohled, ten je úplně... Tak jako kdybych měl nazumnuto, ale já nemám nazumnuto prostě. Ahoj. Tam byl nějaký takový pohled. Říkám, tato bude dobrá. Bude ráda do psychu.
Fuj, smrdí ti s tlamy. Just so you know, prophet. Nejsem profet. You play nice. Gonna have this jammed in your ear the whole way out. You give me any trouble, I'm gonna take your head off. Now get up. Hej, přece s tím nanosuitem bych si dal maximum armor a vždycky bych poběl. No, maximum strength, to je jedno. Jako invisible, demence. Aha, já to nemůžu ovládat. Aha, já jdu? Sorry. Neď kopej do mě, ne? Já jsem nějaký úplně zdrogovaný. Jak... Wow, kotě. Já bych ji moc neprovokoval, kude. Ježíš, oni někam vedou na popravu a to cítím úplně. A alieni teďka zasáhnou a toho využijeme. Jo. Utíkejte, zachraňte se! What? Jo, dobrý. Lagging. Au. Prostě všichni mlátí, co jsem komu provedl. What? Get him across to the prison. Walk him in there. He's Hargreaves' problem now. Jsem se neposral taky. No nic, někam nás vezu. No já musím být asi nějak jako dost dobře v prdeli, protože jako asi nějaký zraněný. Vidíte, že mi blbne ten suit, protože nechápu, proč je nezhodím. No to je jedno. Asi jsem nějaký špatný, no. Wow. What is this? We are going down. Hoši, držte se. Do prdele. As v prdeli. Tak jsem spadl. doufám, že nová úplně... Ne. Tak co pa se tu děje? Wow. Nechoďte tam, radši mě odsud odneste. Hej, ten můj nanosuit je úplně v prdeli. Teď to na vás... What? Já musím najít bezpečnou vzdálenost od nějakého tepelného zdroje, což je asi tady tohle. Utíkej! Defibrilátor, rychle. Ježiš, nějaká minihra asi. Jo. Dobrý. Wow. Ty vole, on tam hodil ty alieny určitě. Že jo? Jo. A ten si jde pro mě. Hej, co mám dělat? Wow. To chcu. No jo. No konečně se můžu hýbat. Tak ty mi dej tady tu novou gunu. Oh. Dělej. Stávej. Wow. Restartuje se. Nanosuit se restartuje. Tak co pak to máš? Dej mi to! Wow! Oni tam furt jsou! Dobrý. Já myslím, že mě uvidí? Já nevím, jestli oni mě vidí, když jsem neviditelný. Je to dost pravděpodobný asi. Tak co? Co mám ještě za zbraně? Jo, mám ještě toto. Ty vole, on jde po mně prostě. Ten chuj.
Wow. Zásobník v něm. A já jsem bez armoru. Krásný. No tak když by se mě nabila energie. Fuck! Jo. To je ono. Tak. Jak hold? Proč bych se teďka... Wow. No tak střílej. Hej, on je úplně v prdeli, čumte na to. Oni mě asi... What the fuck? Tak teď jsem se absolutně nechytal, ale byl to skript. Takže jsme v cajku. Odemčila se nám nějaká nová hudba. Tak blbne nám nějak nanosvítík. Máme něco novýho. A nevím, jestli to je dobré nebo špatné. OK, už chci kurňa střílet. Zatím jsme vůbec nestříleli. Já jsem se těšil právě na ty střílečky. Zatím nic. Tak ze mnou někde se probudím. Use the nanosuit's agility to outsmart enemies and keep... No tak to je jasné. Oh my god, to jsou rady, vole. To jsou rady. Pochopitelně. Ale já se obávám, že mě ani ten nanosuit nepomůže. Od failu. Ježiš, ale hraju to poprvé, oh my god. Ale už chci střílečku. Protože tady těch kacen už bylo dost. No. Zas? Prorok? To je z jedničky. Just come back alive and tell me what you saw. It's the data that's key now. Nano systems. We're on borrowed time here, all of us. Time for the whole human race to wake up. Wow. Nový flashback se nám odemčil. Už se zvedni, tohle už je strašně zdlouhavý, tady tohle ležení furt na zemi a... No. Oh. Něco tam chodí. Něco malýho. No fuj. To je prase. Jack Hartley. At your service. WTF? I don't doubt Nathan Gould will have mentioned my name, but I'm bound to assume he didn't. Jak se mě snažil dostat do toho nanosuitu. Nemece, už stávej, tohle je tak zdlouhavý a tak už trapný. Dejte mi něco do ruky, ať můžu střílet. Tak a už... Počkej. Co máme za zbraně? Máme úplně trapný, nevím proč mám brokovnicu. Ale lagy mám. A nemůžu sprintovat, protože mám nulovou energii. But don't take my word for anything. Why should you? Trust must be earned. Shut up. Go on and see for yourself. I'll guide you as best I can. But you've got to get right down into that filthy, diseased heart. Hmm. There's something down there you're going to... A už můžeme sprintovat. A budeme postupovat opatrně.